No, čau, já jsem Ondra Malina a ten můj pitomý bratr tady přestane takhle žuštit, no. Takže, dneska si ukážeme, že má nějak jakoby změnit plochu, třeba já mám takovouhle, tak já dneska si tam dám úplně jinou, protože hodně času natáčím, ale taky hodně času hraju GTA San Andreas. Takže zapneme si prohlížeč, tak já si tam dám. A dobré, už tam mám Google, to je super. Čekejte, jo, zadáte si sem, ne, dáte sem obrázky, já to řeknu přes obrázky. A zadáte si sem třeba co chcete, takže GTA, no, třeba San Andreas, tam dám, vlastně to chci, takže. Jo, tady to je epická kapitola, to jsem tam neměl, tady to je pitomá, něco. Je to vypadá docela dobře. A rozlišení, no, se na ní podívám. No, ta je malá, Ježíši Kriste. Jo, kdybyste měli jako třeba velkou, jakoby v obrazovku, tak si dejte libovolná velikost a dajte velká. Jo. No, jsem tady udělal. To vypadá dobře. To vypadá docela dost dobře. To je docela velký. No, ta je dobrá, tahle, to se mi líbí. O, 3x větší. O, sakble. No, tak tam mi tam půjde úplně epicky. Tak, klikněte na to pravým, když máte vybráno. Máte uložit obrázek jako. Jo, teďka ono se vám to uloží a kam to chcete uložit. Já si to uložím do svých složek, takže já si to uložím do místní disk E, Ondra. Jo, tady už si to uložím. Tady dáme. Tady už dáme uložit. No, se nám to tam uloží, takhle po straně. Tak, můžeme si zavřít prohlížeč. Otevřeme si tu složku, po který jsme si to, nebo prostě tam, kam jsme si to dali. Jo, tady máte tuhle, to je ono. No, tak dáte volby, nebo pravým jakoby. Dáte náhled, prostě dejte náhled. No takhle, já to mám takhle pitomý, vy třeba máte jakože, na to klikněte pravým a tady už máte stavit na tapetu plochy, jo. No a já dám takhle náhled. Jo, kliknu na to pravým a dám nastavit na tapetu plochy, jako. Je to úplně stejný. No, už tady mám, co hezká tapeta. Jo, a tady je Rockstara, a epický. Takže no, takhle si to můžeme zavřít, to si taky můžeme zavřít, no a můžeme se ji vysrat, jo, tak.